jsme v Sosnoví na track day s BM Racing. Já tady mám Honzu, jednoho z pořadatelů. Čau, Honzo. Díky, že jsem mohl přijet a dneska jsem tady kvůli tomuhle. Prosím tě, co to je? Ráda. Vypadá to jako Caterham, ale nebude to Caterham. Není to Caterham, je to Westfield, což je teda anglická replika Caterhamu. Je to klasicky trubková rámová konstrukce. Nicméně my tomu říkáme Miafield, protože je to na technice z Miaty. Přesně tak, což znamená, má to vlastně celý drivetrain z Miaty, motor, převodovka, karbon, diferák, plus teda vlastně ještě náboje předu, vzadu. Což znamená, je to taková Miata, ale poskládaná na lehko. Jedna osmička v tom je předpokládal. To je jedna osmička, spaceliftový hnbčka, což znamená v sérii 107 kW. Nicméně tohle ten konkrétní motor ještě prošel u nás na dílně nějakou trošičku úpravou, takže jsou tam vývrtové písty a jsou tam vlastně oversize ventily. Je tam neřiditelná řídící jednotka. A jaký to vlastně bude úprava má teda výkon? Není změřeno. Bajvoko, tak to bude asi víc než těch 107 kW, ne? Do něco. Mělo by tam být určitě něco navíc. Můj odhad je 160 třeba, 160 koní. Váží to tak 600, ne? 500 pade. 500 pade. Zváženo máme, je to 500 pade. No, tak to je hodně zajímavé. Zřídíte, ano. No to je jako, vypadá to velice zajímavě, tak si to jdu vyzkoušet. Tak díky. Jasný. A já jdu za volant. Ať se líbí. Thank you.
No byla to fakt pecka. Ryzí řidičský zážitek. Vzhledem k tomu, že se nejedná o produkční vůz, ale o stavbu, je řízení téhle kapesní raketky velmi náročné. Použití spojky i brzd vyžaduje velkou sílu, řízení s malým volantem je také výzva a snad jediné, co je civilní, je řazení. Jelikož je sem X5, tak se taky řadí jako v MX5. Je lehké, ale přesné. Nicméně ve srovnání s Caterhamem není tak mechanické. Celé auto je ale ryze okruhová záležitost, kde také naprosto exceluje. Kvůli právě tuhému pedálu brzdy, absenci ABS a pro mě neúplně čitelným pneumatikám jsem byl na brzdách raději opatrný. Nedokázal jsem poznat, kdy se blížím k limitu brzdného účinku a nechtěl jsem zablokovat kola. Nicméně jako okruhová hračka, zvlášť na malém okruhu jako je Soslova, už asi nic lepšího moc sehnat nejde. Díky moc klukům z BM Racing za šanci si ten jejich Mia Field projet a odkaz na jejich stránky najdete v popisku videa. Tak zase příště!